DJ! Upgradeovaný jsem tudy 6. Co? Ono to bylo. Upgradeovaný! Astro toilet, Astro. Mám magnet. Magnety. On nemluvit! On budu... A zmizel. Je naštvanej. Je tam TV man. Ty holky. Dva jsou upgradeované, ale jedna TV man není upgradeovaná, nebo... Má si letěj tam. To všechno přes tablet. Co to je? To má? Osvíte kamerama, neosvíte. Dobrý, už se osvítili svýma skillama. To jsou záchody, nebo to jsou záchody? Tohle video už je na konci, si vám líbilo, tak dejte like, odmazančík, tak se mějte.